Přeju vám krásný den a vítám vás u sledování dnešního videa. Já jsem si k dnešnímu videu pozvala kamarádku. Je to taková moje spolupoutnice online podnikáním, Zuzku Červenou. Se Zuzkou jsme se poznali osobně, myslím, Zuzi asi loni někdy v září na setkání v Brně. A i když jako předtím už jsme se znali, tak nějak v tom online světě, já vím o Zuzce, že to je maminka 2 dětí, už má i školáčky, teď nevím, jestli jedno je ještě předškoláček. Už oba. Už jsou oba školáčci, takže teď je to zápřah doma na školní přípravu. Je to veterinářka v podstatě, ale ráda tvoří pro děti. Život s dětmi je psina. To je její stránka, skupina a tam ona vlastně vytváří takový někdy vtipný, opravdu fakt jako vtipný věci. Já opět zůstávám koukat kolikrát, kam na ty nápady chodí. Jo. A vytváří také hry pro děti. A já jsem si Zuzku pozvala k dnešnímu rozhovoru. Vítej, Zuzi, přeju ti taky hezký den a něco nám teda o sobě pověz na začátek, prosím. Ty už si to v podstatě řekla, Ivy. Tak já jsem asi primárně teda teď ta máma 2 dětí. Mně přijde, že od toho se vlastně odvíjí všechno. A jsem člověk, kterýho si baví hrát. Já jsem taková hračička pořád. A vlastně v souvislosti s tím právě mě baví vymýšlet různé hry a i třeba šifry nebo nějaké pokladovky a podobně. A i didaktické pomůcky, protože vlastně jsem, jak se narodili děti, jak jsem se začala zajímat o výchovu a vzdělávání později a tak nějak to všechno do sebe zapadlo a tím pádem vytvářím prostě hry a nějaké takové zábavné aktivity pro děti, které snažím se, aby to mělo nějaký přesah jakoby i do toho vzdělávání, aby se tím vlastně něco naučili nebo nějak na něco přišli, něco si procvičili, a aby to tak jako mělo ten vedlejší efekt, ale jako ne za každou cenu, nelámu to úplně. Ono totiž, nám se dneska ten hovor fakt jako hodí, jo. Já jsem ráno zjistila, že je dneska den úsměvů. Já nevím, jestli to víš. Někdo mi říkal, že bude, ale neviděla jsem, že zrovna dneska. Jestli teda Facebook nekecá, tak jako mělo by to být dneska. Já mám i tematický hrnek, jo, s úsměvem jde všechno líp. Teda on není tematický dneska, to je prostě můj pracovní hrnek už nějaký pátek. Já si myslím, že tady tohleto odlehčení, že ten život prostě není jenom v těch úkolech a jenom v těch povinnostech a tak dále, ale že si ho potřebujeme taky jako udělat hezký, udělat zábavnej a to ty hry prostě k tomu jako samozřejmě patří. Zuzi, jak tě tohleto vůbec jako napadlo jako tvořit hry, jako že si chceš hrát se svýma dětma jako máma, to chápu, jo, ale prostě vymýšlet ty hry, protože ty je máš originální a o tom budu mluvit, já jsem si měla možnost i od tebe nějaký hry samozřejmě pro naše holky vyzkoušet, jo. No, v podstatě souvisí to s tím, že jsem ta hračička a i to souvisí s tím, že od malička jako hodně ráda kreslím, jako jsem takový tvořivý typ. Ale tím, jak jsem jako studovala ten jiný obor, tak vlastně jsem tak nějak neměla na to čas a na té mateřské jsem trošku jako, ne, že bych měla nějak moc času, že jo, všichni to známe, ale měla jsem možnost těma dětma, že jo, oni kreslí, tvoří, prostě dělali jsme nějaké takové věci, aktivitky a já jsem se dostala k tomu kreslení zase zpátky trošku víc a zjistila jsem, jak mi to strašně chybělo a že mě to baví a že vlastně, ona totiž dcera je hodně jako kreativní po mně a má obrovskou fantazii. Takže ona jako, když má hračku typu autíčko, tak ona si s tím bude 5 minut hrát jako s autíčkem, ale pak z toho udělá, já nevím, úplně něco jiného. Bude to kůň, nebo bude to prostě něco úplně jiného. A vlastně já to mám trošku podobně, takže my si jako jedeme na jedné vlně a vlastně tím, jak jsem kreslila, tak jsem začala kreslit právě různý, jako takový možná, řekněme teda originální věci, nebo prostě přicházely mi nápady, které vlastně potom se jako ty děti toho chytly třeba taky. A já jsem si říkala, hele, to je zajímavý, jako zajímavá varianta vlastně třeba původní hry, jo. Já mám třeba na svých webovkách jako klasické hry, jakoby, nevím, Pexeso a schovku, já nevím co, ale vždycky jsem se tam snažila jako vymyslet ještě nějakou jako variantu, třeba, nevím, že jo, pro akční děti
Access nuda, že jo, tak vlastně tam mám variantu jako běhací, že prostě pro ty kartičky běhají. A takhle jakoby jednoduchýma prvkama se snažím vlastně ty klasické hry oživit, anebo pak třeba vymyslet i nějaký samozřejmě svoje vlastní. Takže takhle to vzniklo a mě vždycky ohromně fascinovalo jako od malička pozorovat ty děti, jak oni objevují ten svět a jak vlastně to všechno jako zkoumají a učí se vlastně při tom, i když je to takový fakt vedlejší jakoby produkt, ale je to součást toho vývoje. Takže mě právě pak začalo zajímat to vzdělávání a pak se to tak hezky jako spojilo, že vlastně to svoje kreslení jsem spojila s tím, že tam můžu přidat nějakou tu hodnotu, že prostě něco díky tomu poznají, jo, že naučí se, já nevím, malí děti nejdřív nějaký třeba barvy, tvary, něco takového a později třeba předškoláci si tam procvičí nějaké ty věci, které potřebují do školy. Takže takhle to vzniklo, no. To je hezký, hele, to ne každý jako to takhle má, že jako vlastně děti ho vyprovokujou v podstatě, jo, že jak říkáš, že ti to chybělo a tak dále, to jako, to mě přijde pěkný. A opět se tady potvrzuje to, že nás dospělí děti můžou učit některé věci, že prostě bychom si jako to měli nechat jako na sebe naplácat, jo, takovou tu jejich přirozenost a tak jako vzít si to od nich. Rozhodně, no. Takže to je super. A tady tohle, jak říkáš, že tě bavilo jako pozorovat, jak oni objevujou svět, že to souvisí s učením, no to sakra souvisí s učením, samozřejmě. To, čím menší dítě, tím prostě je zvídavější samozřejmě. A zvídavý je protože se chce něco naučit, že jo? On chce pochopit, proč to funguje tak, jak to funguje. Že ta sklenička prostě, když spadne z metru, no, tak se prostě rozbije, no. Jo, to je to jejich zkoumání v praxi. Mně právě přišlo zajímavý, že vlastně, jak říkáš, ty děti mají tu vlastní touhu, tu vnitřní motivaci se učit a vlastně s tím věkem jako postupně a to někteří jako přicházejí, tak mně přišlo zajímavý právě zkoumat proč a vlastně i díky různým dalším jako oborům, o který jsem se zajímala, tak vlastně člověk přichází k tomu, že samozřejmě učíme se každý jinak, jo, někomu to jde líp, když fakt jako si to může ošahat, někdo radši si to 10krát přečte a pak už si to pamatuje, někdo si vyfotí obrázek v hlavě a je to tam. Takže i tohle mě právě přivedlo na to, že jde vlastně jedna hra nebo jedna třeba i učební látka jde pojmout jako různými způsoby, jo, že aby to bylo pro každýho nějak zajímavý. Aby i ten, kdo prostě akčně nechce sedět u té knížky, tak aby si jako našel ten způsob, jak to vlastně, jak si jako zahrát a u toho se to vlastně naučit. Ještě se hejbat. Ještě se hejbat. Zuzi, já vím, že máš že máš hry třeba jako některý zdarma, takový, aby si rodiče třeba mohli vyzkoušet, jo? Že to jsou hry třeba na ven, že se dají hrát i, já nevím, doma třeba, jo? Prší, tak prostě nejdeme ven, prostě zahrajeme si to doma, že máš i hry jako pro víc dětí třeba, já vím, že jsem tam, a teď si nejsem jistá, jestli to byly Piráti, že jsem to tenkrát kupovala pro naše holky, že jeli s partou dětí, jako na nějakou chajdu nebo to, takže jim tam dělali tady tu hru, že to jako nemusí být jenom pro ty 2 děti, třeba co mám doma, nebo 2, 3, ale že to může být třeba i pro partu jako větší dětí a to, co mi utkvělo v hlavě, pirátský dobrodružství, tady ty Piráti, Ježíš, ještě, jo, cesta za pokladem. Ty klasické pokladovky, že jo, prostě hledáme. To bývají kolektivní hry, ty se dají jako taky hrát a dá se to třeba tohleto taky hrát, větí doma i venku. Určitě. Ta cesta za pokladem, ta byla jakoby tvořená vyloženě jako, není jakože indoor, no já tomu říkám indoor, ale jakože vlastně ten výsledek, jako kde ten poklad se nachází, tak je jakoby vevnitř ten poklad. Ale v podstatě ty samotné jako zastávky, ty etapy, kde vlastně oni budou něco jako plnit a luštit, tak vlastně se to dá udělat v terénu, jo. Takže je to zase o tom počasí, jako když bude škaredě, klidně se tahle hra může hrát vevnitř, celá komplet, ale když bude hezky, tak vlastně stanoviště můžou být venku, a potom výsledný poklad se nachází, nebudu prozrazovat kde, ale prostě vevnitř někde v domě. Jo, takže takhle je to jako myšlený, ale dá se to pojmout různě. Takže tak i tak. A jak říkáš, jako můžou to hrát, vyzkoušela jsem třeba tu cestu za pokladem jakoby s našima 2 dětmi
ale může to samozřejmě hrát víc dětí a je tam pro každýho jako i věkově. Je to trošičku, že dá se to rozdělit na úkoly, který zvládnou fakt třeba 4letáci a potom třeba předškolák už tam má nějaký třeba složitější věci. Takže můžou být takový tým, jo, zase podporuje to nějakou takovou spolupráci, že každý vlastně splní ten svůj úkol, najde nějaký písmenko a jeden bez druhého to nedají dohromady, tu tajenku, že jo, takže vlastně ta týmovost je tam jako důležitá. Takže se snažím to pojmout tak, aby v podstatě si to mohl zahrát i jeden člověk, jedno dítě, ale třeba na nějakou, nevím, oslavu narozenin nebo na prázdniny je to ideální v té partě, že jo. Takže každý, jak je mu libo. Já totiž chci to trošičku nasměrovat, protože ono tohleto může být jako atraktivní pro rodiče, pro mamky, tatínky, ale mezi náma, jako ono i pro babičky, pro dědečky, jo, protože ty děti k nám prostě jezdí, jsou třeba u nás na víkend, jsou u nás na prázdninách, jo, nebo si je bereme někam a tak dále, takže ono tady tohleto je fajn. Já jsem třeba našim holkám kupovala, a ono už je to teda díl, určitě to měli ještě, myslím, když chodili do školky, ten tvůj magnetický plánovací kalendář, ten je prostě boží, jo, ten je fakt jako boží. Já bych o tom začala mluvit, ale já nechám tebe. Řekni vlastně, proč vlastně vzniknul a k čemu je, já vím, že ano, magnetický plánovací kalendář, no jako, aby jsme viděli ten týden, co kdy budeme dělat, to jo, ale tam je ještě něco dalšího, já to nechám tobě. No, vzniklo to tak, zase děti za to můžou, že vlastně mě napadlo, že bych jim udělala takový prostě od pondělí do pátku, takový arch, na který prostě, jak ráda kreslím, tak jsem kresla ty obrázky, protože ještě neuměli číst, tuším v té době, a tak, aby to bylo prostě pro ty nečtenáře vlastně, aby si mohli tam dát ty kartičky, ty obrázky a věděli, co je čeká v pondělí, co je čeká v úterý a tak dále. A nejenom, že jako to dítě ví, co ho čeká, naučí se potom postupně, který dny jsou vlastně ty všední, kdy jde do školky třeba a který dny si vlastně může pospat, i když, jak všichni víme, tak o víkendu, když můžou spát, tak zrovna nespí. A vlastně kromě toho, že ví, co je čeká, tak vlastně můžeme je vést díky tomu tak jako nenásilnou cestou i k té nějaké samostatnosti a zodpovědnosti, protože vlastně, když ví, že, já nevím, v sobotu jedeme na výlet, tak už můžou i tomu nejmenšímu dítěti říct, najdi si svůj batužek a dej si tam třeba svoji oblíbenou hračku, která pojede s náma, jo. Většímu dítěti už můžu říct třeba, nachystej si tam pláštěnku, ještě většímu, nevím, prostě nachystej si svačinu nebo nevím, jo, něco. Takže podle věku toho dítěte vlastně můžeme takhle i díky tomu plánování už je učit, že na tohle je potřeba se připravit. S tímhle toto si nachystat, nebo že já nevím, musíme jít do obchodu, tak ono to podle mě pomáhá i docela v tom, že dítě, když třeba jdeme ze školky, tak já nevím, chce na hřiště, ale pokud ví, že ten den, já nevím, máme nějaký kroužek, nebo jedeme k babičce, nebo máme prostě za úkol nakoupit, tak už předem ví, co ho bude čekat, takže se i jako částečně můžeme vyhnout nějakým prostě, nechci říct scénám, já nemám ráda to slovo, ale dohadům, že vlastně dneska na to hřiště nemůžeme, protože přece víš, že jedeme tam a tam, jo? Že to dítě už předem vlastně ví, co čeká a nemá... Přijde, že děti si totiž udělají nějaký plán. Já jsem vždycky přišla do školky pro děti a oni jako, já jsem se domluvil tady s Filipkem, že půjdeme na hřiště, nebo že půjdu k ním na návštěvu. A já říkám, no dobrý, ale jako zapomněl si, že máme dneska tohle. A teď z toho byla taková jako frustrace toho dítěte. A když věděl, že prostě ten den něco jako ho čeká, tak ne, že by si občas nezapomněl a nedomluvil si taky něco, ale jako ve většině případů se tomu dalo jako tímhle vyhnout. Takže i tohle je takový přesah. A co ještě jsem tak jako si troufám tvrdit, nemám samozřejmě, ona na trhu je těch kalendářů víc, ale myslím si, že ten můj má jako bonus v tom, že tam má právě kartičky z názvy dnes, zítra, pozítří, včera a předevčírem a že to jsou pojmy, které jsou jako hodně abstraktní pro děti. Ono ten čas obecně je pro ně hodně jako abstraktní a získávají, vlastně učí se to díky té zkušenosti, že se ty dny opakují a podobně. Ale tady ty pojmy mně přijde, že vlastně hodně jim pomáhá a mám i od rodičů zpětnou vazbu, že opravdu se děti naučili, no, pochopili ty pojmy dnes, zítra, pozítří,
díky tomu, že se to vlastně posouvá. Že každý den vlastně si tu magnetku posuneme a tím pádem ty děti ví, že vlastně to, co včera bylo jako jsme tomu říkali dnes, takže dneska už je to jako včerejšek, jo, včera, dnes a zítra, že je v tom jako prostě chaos pro ty děti, ale tady tím posouváním vlastně oni to pochopí, no, že jsou to takové jako obecné pojmy a každý den se to mění, takže... Tohle souhlasím nejenom s tím, že vidím, jak si ty holky s tím jako poradily, jo, jako ty naše vnučky, ale i to, že jako z pohledu učitelky ze školky, protože vím, že tam tyhle ty pojmy v tom předškoláku, v tom nejstarším oddělení, že už tam opravdu začínáme to včera, předvčírem, včera, zítra, jo, a tak dále, dneska, ráno, poledne, večer a takový, jo. Takže tohleto je vlastně obsahem i rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání, což jsou osnovy vlastně ve školce, jo. Takže tohle je pomůcka, která těm dětem to jako zjednoduší. A to jsme u těch předškoláků, 5-6 lety. Od kolika let si myslíš, že ten tvůj kalendář ty děti můžou jako už začít používat? Já třeba teďko mám na mysli, že budou Vánoce, že jako přemýšlíme, že jo, nad dárečkama a tak dále. Já mám spoustu jakoby ohlasů od rodičů, kteří mají jako čerství 3letý děti, který začínají chodit do školky a právě ono jako nemusíme na ně nahrnout všechny ty magnetky, že jo, ono stačí použít prostě pár, pro ty nejmenší prostě úplně stačí, aby věděli, kdy jdou do té školky a kdy jsou doma. Jo, a pokud prostě to dítě bude zvědavější, bude tam chtít toho mít víc, tak tam můžeme přidat, že po školce jdeme, nevím, na hřiště nebo nakoupit nebo něco. Ale nemusíme tam hrnout ani, že jo, ty malí děti nemají ani zatím ty kroužky a všechny tady ty, já nevím, povinnosti, jako uklidit si pokoj nebo já nevím. Tak prostě jim to tam postupně můžeme přidávat a ty pojmy dnes, včera, zítra tam taky nemusíme pro ty 3letáčky dávat. Můžeme až postupně, až se o to začnou zajímat, nebo můžeme jenom začít magnetkou dnes a ty ostatní přidávat později, až si to trošku srovnají. Takže ono se to dá právě s tím jako hrát podle toho, jak je to dítě starý a jak vlastně na tom jak je vyzrálý, co ho zajímá a tak dále. Takže fakt jako už od těch 3 let klidně děti jako si to fakt používají a přijde mi, že jako fakt několik rodičů mi psalo, že jim to jako pomohlo i při tom nástupu do školky, že vlastně fakt věděli, že to měli nějak ohraničený, že to není jako teď začnu chodit do školky a už tam budu chodit dalších 10 let, jo, prostě měli jako pondělí až pátek a pak se můžu těšit třeba na něco v sobotu, co máme jako naplánovaný. Přijede babička. Jo, já jsem přijela, to už je jako zpátky, to měli, myslím, čerstvý ten kalendář, tak jsem k ně nějak přijela na návštěvu a oni mi hlásili, babi, máme tě na ledničce, protože věděli, že mám přijet. To je přesně to, co je pro to dítě důležitý totiž, že ví, co ho čeká. Ten předškolák, akor ono s tím souvisí samozřejmě ještě různý typy temperamentu, že jo. Některé typy opravdu, jako jim řeknete teďka hned a jdeme dělat něco jiného a oni udělají wow a prostě jsou z toho, jo, úplně vytržení a jako jdou. A jsou typy, který jsou jako takový bojavý, opatrnější a tak dále. A ty obzvlášť potřebují takový to jako vědět, co bude následovat, jo. Takže ono i tohle, co bude z hlediska toho, že teda to dítě ví, co ho čeká, ale taky na co se můžeme těšit. To máme rádi všichni tohle, že jo. Co je krásný na adventu? No těšení se na ty Vánoce, že jo. Takže i tady tohleto si myslím, že je hezky udělaný a tady to, jak ty říkáš, že to máš udělaný s kartičkama, jo, že to není popsaný, že prostě to jsou takový čtverečky, kde jsou prostě symboly těch činností, takže to dítě si s tím vlastně hraje, samo si tam jako může dát, nebo když je to fakt 3letáček, tak s podporou toho dospělého, ale vidí prostě ten vizuál, vidí ten názor. Tak přesně to, co ty říkáš, že se lepší s dětma domluvíš, když oni viděli vizuálně ráno, že teda odpoledne je třeba, já nevím, kroužek nebo někdo přijede nebo takhle. To znamená, že si nemůžou domluvit jinou návštěvu, když už nějakou máme domluvenou, že jo. Ale tím, že vlastně to vizuálně prostě očekávají, že vědí, že ten obrázek si tam dávali, tak je potom s nima ta dohoda samozřejmě taky jednodušší, no, takže tak. Je to tak, já tam teda mám napsaný i teda vždycky malým písmem jakoby ten název a to je teda ještě taková jako další vedlejší jako bonus, který jsem ani neměla v plánu, že třeba zrovna můj syn se naučil podle mě jako spoustu písmenek z toho, že on jako se furt ptal, co je za den a já jsem vždycky řekla, no je pondělí, tam se mrkni na kalendář. A on si prostě našel to pondělí, že tam měl to dnes a nějak asi
podle toho jako si přelouskal prostě některé ty písmenka a postupně takhle, takže ono jako to má různý, každý dítě prostě je fakt jiný a každý si z toho kalendáře vezme něco jiného a to mě na tom jako fascinuje do teďka, jo, že člověk to dělal s nějakým záměrem a prostě sleduje, co ještě všechno dalšího to přináší. A druhá věc ještě teda je, že jak jsem mluvila o těch typech, jako, že někdo je plánovací a někdo je akční. Já mám oba dva kousky, od každého jeden. Dcera je taková akční a spontánní a syn je zase, že potřebuje všechno vědět dopředu. Ale jak říkáš, no, jako i ona, jak je spontánní, tak ona jako, každý se rád na něco těší, takže když ví, že prostě bude, já nevím, v sobotu výlet, nebo nevím, opíkání špekáčků, nebo já nevím, tak je to fajn i pro toho akčňáka, který jako jinak ty plány až tak jako nepotřebuje. No a to těšení to máme prostě všichni. Jako křížem krážem napříč jako jakýmkoliv věkem, ať jsou to děti, ať jsou to, já nevím, puberťáci, ať jsme to my dospělí prostě, maminky, babičky, všichni se těšíme. Tak, my se pomalu chýlíme jako k závěru toho hovoru. Zuzi, co bys chtěla třeba rodičům, aby si chtěla třeba pozvat, nebo i babičky, dědečky, to je jedno prostě, kohokoliv, kdo si najde tohleto video, tak kam bys je chtěla pozvat, co bys jim třeba chtěla nabídnout? No tak můžete se mrknout do mé facebookové skupinky, která se jmenuje Život s dětmi je psina. Tam já dávám právě různý, ať už šifry, nebo nějaký třeba i návody na tvoření s dětma a prostě různé aktivity pro děti. A koho by zajímal třeba i ten kalendář, nebo nějaký ty bojovky, nějaké ty hry pro předškoláky, školáky, tak se můžete podívat na stránkách www.zuzkacervena.cz. To ono nebude špatný, když možná pod ty příspěvky, pod ten rozhovor dáme do komentáře právě tady odkaz jako na tebe, jo, ať už třeba na tu skupinu, nebo tady na ty tvoje webovky, aby teda rodiče mohli si teda jako kouknout, třeba mrknout se, že jo, nebo teda já furt říkám rodiče, no samozřejmě, že i babičky, jo. Jako, teď jsem měla zrovna dědečka, který mi psal, že dělali pro děti jako bojovku a potřeboval nějaký ještě k tomu jako se zeptat na nějaké věci prostě, tak jsem mu odpovídala a říkala jsem, a budu ráda, když mi napíšete, jak se to líbilo, nebo jak to dopadlo. Tak mi pak nadšeně psal, že 2 vnuci a každý jinak starý právě a každý si s tím nějak poradil a jako super. Ještě si tam vymysleli, nakreslili tam dětem mapu k tomu a tak, takže jako i ty babičky, dědečci jako jsou fakt kreativní a hrozně mě to potěšilo. My se totiž vracíme do svých dětských let s těma vnoučatama. A hlavně je na tom to hezký, že jako my nemusíme, že prostě my jako tady si je půjčíme, tady si je užijeme a takhle zase vrátíme maminkám a tatínkům. A samozřejmě, že se jako přizpůsobíme v tom, co jako ta mladá rodina, jako jo. Ale je to takový já říkám, že kolikrát nemusíme spolu trávit moře času, ale stačí třeba nějaký den nebo pár hodin, někdy je to i pár minut třeba, ale smysluplně strávených, jo. Takže to prostě já v těch tvých hrách jako jsem viděla smysl, proto jsem vlastně tady ten rozhovor, proto jsem tě o něj poprosila, jo. Protože se mi to jako líbilo a říkala jsem si, že třeba tohleto může pomoct zase dalším lidem, který zase znám já, který jsou v okruhu třeba té stránky v pohodě rodičem i pedagogem nebo ve skupince s dětmi v pohodě. Já plánuju na teď nějaký takovýto období, pár týdnů, kde se budeme bavit o tom, jak vlastně to udělat, aby nám z toho malého dítěte, které je teď, já nevím, 5, 6 letý dítě ve školce, vyrostl zodpovědný dospělák. Jo? Takže o tom budou třeba nějaký příspěvky, a možná třeba i nějaký video uvidím. Takže každopádně, Zuzi, já ti za dnešek moc děkuju. Jsem ráda, že jsi přijala pozvání a doufám, že video si najdou ty, kteří ho budou potřebovat a vyzobnou si z toho to, co budou potřebovat. Já moc děkuji za pozvání, i vy. Měj se moc hezky, buďte hlavně zdraví doma všichni, buďte šťastní, já vždycky říkám, buďte všichni šťastní, protože tím to ukazujeme i těm dětem dál. Takže se mějte krásně, nezapomeňte, že dneska je den úsměvů, takže určitě nějaký úsměvy pošlete kolem sebe a taky vám přeju, abyste ty úsměvy dostali. Mějte se krásně a já se budu těšit zase u nějakého dalšího příspěvku nebo vysílání. Hezký Ahoj. den. Ahoj. Ahoj.